Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Simíku. Dneska rozjíždíme novou sérii a ano, není to fake, není to clickbait. Prostě se stala úžasná věc, mám z toho neskutečnou radost. Děkuji za to EA Games strašně moc. Dostala jsem tenhle ten dodatek opravdu o 3 dny dřív, než je jeho oficiální vydání, což mi přijde naprosto neuvěřitelný. I tentokrát vás chci poprosit, abyste mi dali odběr, pokud mě neodebíráte, abyste už o nic nepřišli, anebo si dokonce zaškrtněte upozornění a tím vám neuteče už vůbec žádný videjko. Stejně tak doporučuji, abyste mě sledovali na sociálních sítích, Instagramu a Facebooku, máte na něj odkaz dole v popisku videa. A tam já sdílím samozřejmě své fotky, ale taky různý nápady během dne Insta Stories a dokonce tam probíhají i nějaký soutěže, takže rozhodně se běžte podívat i na tyhle ty sociální sítě. Pokud se vám video bude líbit, tak ho nezapomeňte sdílet, ať se dostane k co největšímu množství z vás. A taky se těším strašně moc na všechny vaše komentáře, ale teď už jdeme na to! Přečteme si tady nějaký základní informace, já si to pokusím přečíst rychle, abych vás netrápila. Vítáme vás u The Sims Psy a kočky. Vytvářejte psy a kočky pomocí propracovaného nástroje, vytvořit mazlíčka, můžete dát průchod své kreativitě a vytvořit svým simíkům dokonalé kočky, psy, štěňata a koťata. Na výběr máte nejrůznější plemena, který můžete vdechnout různé osobnosti a upravovat jejich rysy. Tak to zní skvěle, já jsem na to hrozně zvědavá, já jsem tu úpravu, přiznám se, neviděla. Zbližte se se svými mazlíčky. Užívejte si společnost a zábavu, kterou chlupatí mazlíci přináší do života vašich simíků. Psy i kočky mají svou vlastní hlavu a se simíky si budují speciální vztahy v závislosti na svých každodenních interakcích. No tak já si myslím, že to bude sranda, že ty zvířátka se budou chovat dost jako ty děti, asi ty batolata. Staňte se veterináři a veďte kliniku. Jo, na to jsem taky zvědavá a přemýšlela jsem, že bychom to mohli dát Catherine. Postavte si veterinární kliniku, najměte schopný personál a vybudujte si kariéru jako nejlepší veterináři. Budete rozhodovat o běžných provozních záležitostech od nabízených služeb až po jejich cenu. A ještě tady máme prozkoumejte Bridleton Bay, asi. Prozkoumejte pobřeží blablabla, což je nový svět, do kterého se simíci se svými mazlíčky mohou nastěhovat a užívat si venkovní aktivity. Bavte se aportováním u přístavu, projděte se kolem majáků nebo zajděte do parku a zaplkněte si na překážkové dráze, takže tady nás to čeká opravdu spoustu zajímavého. A já se nemůžu dočkat, tak se tady zkoušíme všechno. Psi a kočky, no tak jo. Tak jo, jdeme zpátky k naší rodince teda, kde teda teď jako bude hodně akce, hodně živo. Tady nám rošťáci řádí jako bezvadně. Myslím si, že zvířátka je to poslední, co jsme tady potřebovali k tomu, aby jsme se z toho všichni úplně zbláznili. Jo, holky, pěkně to vedete. Svojená dovednost, představivost, tady mi to hlásí u Lukase. Rychle se kouknu, co se tady děje. Velmi nesvůj. Hele, Štěpáne, asi bys měl jít dovnitř. Nepovídej si se siminkou Catherine. Siminka Catherine je taky nějaká nesvá. To protože evidentně jako dlouho nepila. Což teda ještě taková maličkost, kterou tady jako vyřešíme, než se si postavíme zvířátko. A nechodí tady někdo, že bychom ho snědli jen tak? Dobře, no. Catherine, hele, musíš to vydržet, nedá se nic dělat. Nebo bys si mohla ještě jako nějaký pytlíčky tady, nebo máme tady nějaký ty stromy. Pojď sklidně, no Ježíš Maria. Tady máme plazmový strom a budeme se tady takhle jako handrkovat. Ale Stefan. No skvělý. Tak pojď to sníst, Catherine. Já musím se nakrmit, má žízeň. Jo, dobrý. Jako nepomáhá to moc, speciálně ne tý Catherine, která jako nemá jinak jíst. No, ještě ti tam dám jedno. Co ty děti? Jo, nemají ty postýlky! Já si myslím, že postýlky můžeme vyřešit jako za pár minut, že mezi tím klidně můžeme do toho nástroje s těma zvířátkama, protože já jsem na něj prostě natěšená, vy určitě taky. Takže já lezu do úpravy domácností. Vyberu si tady naší rodinku. Nástroje vytvořit simíka můžu upravovat výborně, tam přesně chci. A tady zjistím, že mám moc simíku. Jejda! Po dlouhé úvaze jsem došla k důležitému a zcela zásadnímu rozhodnutí. Řekněme, že Štěpánek půjde do internátní školy, na chvilku ho přestěhujeme ke strejdově Vladislavusovi, určitě se tam bude mít moc dobře. Já mám teda přesunout simíky mezi domácnostmi. Teď je nás teda 7, nebojte se, Štěpánkův příběh tím to neskončil. Každopádně teď si jdeme vytvořit prvního mazlíčka. Ahoj Catherine, budeš mít radost, jdeme ti vytvořit zvířátko, přidat mazlíčka. Tak jo, už se musím rozhodnout, jo.
Vytvořit smíšené plemeno, přidat kočku, přidat psa. Co je smíšený plemeno? Vyvaříšek. Aha. Tak to ne, se mi nelíbí. To je prostě strašně těžký rozhodování. Já tady na to koukám a nevím, jestli chci pejska nebo kočičku. Dobře, uděláme si teda pejska. Hezkýho pejska, tohle hezký pejsek. Plemena. Tak, já miluju velký psy. V žádném případě to nebude žádný kabelkáč, na kterýho si omylem sednete a pak brečíte, protože nepřežije. Pardon. Co to tady je nahoře? Tady si můžu i... Já! Tady si můžu vyzkoušet polohy, jak bude vypadat. To je dobrý. Oh, tak počkej. Ukaž mi ty pejsky všechny. Ale co je tohle? Počkej, co se změnilo? Že jsi jako... Jo, takhle já tě můžu. Jsi jako nařechaný a teď jsi jako... Tak ale to vybrám nějakého hezkýho. Tohle je dobrý. To jako rostomilo už. Ne, to jsem měla. Jo, to vypadá, že bude hodnej. Husky! Co je tohle? Fuj! Se mi tu pikaňu! Viděli jste to? Tak co? Taková ovce. Ten je dobrý, tenhle se mi líbí taky. Čkej. Prostě nějaký úplně obřího kundelatýho, nějakýho úplně dokonalýho psa. Nechci nic víc než dokonalýho psa. To je takový ten čau čau, ne? Nevím. Kolie? Je to kolie? Jo, ta je taky dobrá, jo. K dětem. Je, dalmatín, dalmatíni jsou krásný. Já nevím. Jo, to je super, takový zvířátek. Liška. To kecáš, tady je liška. Oh, to není pejsek přece, liška, fakt je to liška. To je ostrý, německý ovčák. No, to je pořádný pes. Počkej, já jsem ještě neviděla všechny. Počkej. A co tam je? Jo, on je tam napsaný, co to za pejsky, jsi to nevšimla. Salešnický. Je, ten je taky pěkný. Zvon, co jsem nahoru, ten se viděl dětem. Tak to tohle možná. Ten se jmenuje co? Severský losí pes. A tady to píšou, což dělá hlasitý. Oni tam mají, on má každý svoji vlastní tu. Promiňte, že nejsem tak bystrá, já jsem tady v tom úplně... Když je znáte, mi to pak napíšete zase do komentářů, co jsem přehlídla. Tenhle je hunětej. Tomu stejně může změnit, dobrý. To může změnit, takže to je úplně v pohodě. Hunětej, a může změnit, že je hunětej. Tak to ještě musím prozkoumat, ježmarja. Jo, tady ten severský losí pes mě prostě zaujal. Přijde mi jako roztomilej a takový jako kamarádský. Tak nevím, nějaký mi prostě sympatický. Tělo. No, jsi macek. To je takový normální. Takový vychrtlik. Ne, já chci, abys byl pořádná bestie. Jo. A teď počkej, teď mi ukaž tohle. Jo, jsi jako tlustý, jasně. To ne, tlustěky nechce. To je moc, jo, hele. Tak jako, abys byl jakože zdravý. A nevím úplně, jestli chci, abys byl hlasitý. A jako vlastnosti, tak to je bomba. Takže koukej, jo, hlasitý, aktivní, agresivní, dobrodružná, povaha, chytrá, hravá, lovkyně. Jo, já jsem vybrala asi holku, co? Někde tady. Věrná, tvrdohlavá, potížistka, přátelská, stopařka, pecivalka, nezávislá, nenažranec, lekavá. Určitě chci, abys byla hravá. Kde já jsem jako vybrala, jestli jsi holka nebo kluk? Já jsem chtěla, abys byla kluk. jsem někde asi, nebo je to jedno? To bezpohlavní, nebo jak to tady je? Ale jestli jsi holka, tak nemůžeš být takhle namakaná. Hravá, hlasitá, přátelská, nenažrané. To bude protivný, strašně slídám nenažranou. Počkejte.
Což je peciválka. To ne, to by se měli moc jednoduchý. Hele, ale mohla bys být chytrá třeba. Tito chytří psy se snáze cvičí a rychleji se učí nové triky, možná dokonce i rozumí simštině. No tak jo, tak nemusíme si to dělat úplně těžký. Už bych pomalu měla přemýšlet nad jménem. Já bych někde chtěla vědět jako s jistotou, že je to holka, jo. Tak ten kreslící nástroj je ostrý, tak počkejte ještě. Nejdřív doděláme tady to tělo, to už je dobrý, jo. Ocas. Ocas necháme, ten se mi strašně líbí. Aha, co to, což je barva vzor srsti. Mně se ten pejsek líbí, ale zrovna tak, jak je, ale tak jako... Ne, to ti vůbec nesluší, tahle. Černej. Tak tohle je ten původní, k tomu se asi vrátíme, ale rozhodně to tady jdu proklikat. Aha, nebo takhle jako husky je trošku víc. Hele, to je pěkný, to ti možná dáme. Asi jo, tomu sluší víc. Co to je? No to je hrozný. Ne, robopes, děláte si srandu? Tak to je ukrutný a ukaž tohle. No co to je za nápady? Co to je za nápady? Tady můžeš ještě blbnout s těma barvama nahoře. Aha. Dobře, pokud byste chtěli růžovo modrozeleného psa se žlutýma flíčkama, tak tady je to zcela určitě možný. Což já teda nechci. Dobrý, já myslím, že tohle je dobrý. Teda ty možnosti, jako tak to je fakt mazec. Srst ještě? To ještě nekončí? Tak vypadá jako lama. Já to chci vrátit zpátky. Takový hezký pestovel. No tak, fuj, co to máš za s tou hlavou. No tak, srst je fakt ostrá. A tohle je jako co? Ne, ne, ne. Ne. To si děláš, prču? Tak to jdi do háje. Tak tohle je teprve ostrý. Lama. Tak tady fakt je úplně všechno. Dobrá kombinace. Ale takhle může mít triko, třeba jenom šátek. To jsme mohli mít, já, jako já si představuju něco takhle jako přátelskýho, decentního, normálně, co můžeme mít v rodince, jo. Myslím si, že jsme stále nevyčerpali všechny možnosti mý fantazie na to, aby jsme potřebovali dělat nějaký brutality. Je, yes, svetřík. Na venčení, tak tomu dáme na venčení, teda ten motýlek se mi jako nezdá úplně k němu. Takhle já bych chtěla, abys doma byl nahatej, kdyby ti to nevadilo. No to jsem se ve svém výběru moc nerozšoupla, ale je to teda, brala jsem na venčení tenhle ten svetřík. Určitě by měl mít něco na krku, že jo? Tak jo, s tou zelenou. A teda na den ti dám tady něco ještě na krk. Nejsem si jistá tou kombinací s tou červenou, ale jinak se mi to zdá málo barevný, takže necháme. A tohle je prostě ostrý. Režim malby. Je, koukej, co to dělá. To je hezký. Já! Ale mohla by mít i nějakou takovouhle jako, no dobře, no červenou asi ne, ale jako taková jako zvláštnost trošku. Jde tady odkliknout, že je to na obě strany, štětec, razítko. Razítko asi? Ne, tak je to na obě strany. A pak je tu nástroj, který se jmenuje šablona. A to... To nechápu. Moment. Jo, takhle. Já s tebe můžu, kámo, v cukuletu udělat zebru. Ale to nechci. Takže já si tady můžu vybrat vzor, třeba tenhle, a jenom to takhle jakoby dát jenom na kousek, úplně libovolně. To je perfektní. A velikost štětce a natočení štětce. Tady můžu s tím hejbat. Hele, to je super. Hele, a tady to je. Zrcadlová malba. Guma je taky skvělá věc a kapátko taky není moc špatný. Super. Takový Photoshop už tady pro pejsky, pro zvířátka, to je bomba. Já teda tady chci vypnout, jo přesně, chci to třeba jenom nalevo, protože jí chci dát prostě tady něco na ťapku. A chci velkou velikost štětce, chci pořádnou skvrnu na té ťapince. Tak, to je skvrna. Tak může mít uprostřed hrudníku. Ne, ne. Nebo dovedete si představit, že prostě má takhle někde na zadku. Má prostě tady na zadku vytetovaný hovínko. Abyste věděli, kudy to jde ven. Ale zase, může mít třeba na zadku takovýhle krásný tetování srdíčka. A to zas jo, to se mi líbí. Takhle nenápadně, že bych tam dala srdíčko? No co, pusa na boku? Ne, náhodou to není vidět, že je to pusa a mě se to líbí, má takovej ten moncl roztomilej. Mohla bych to takhle šmrcnout ještě s nějakou tu druhou barvou. No,
a je to zajímavý přinejmenším. Tady jako, tady se s tím můžete jako vyřádit evidentně neskutečným způsobem. Já jsem teda chtěla decentního pejska na začátek. Pejska, kterýho prostě ta rodina bude mít ráda. A to si myslím, že se nám snad povedlo. Teda ještě to jméno by to chtělo. Takže nakonec to bude Daisy. Myslím si, že je to krásný jméno pro pejska. Pro takovou dámu chytrou. No a příjmení by mohla mít Pokuka. Ahoj Daisy, vítej do naší rodiny. Tak trochu se nám to tady změnilo, vyměnili jsme Štěpánka za Daisy. Prosím, vzpamatujte se. Aha, já můžu Daisy přivolat. Teďko jsem kliknutá na Catherine. Dám přivolat. A čekám na mazlíčka. Hustý. Tak to je jako hustý. A Daisy běží. No spíš si vykračuje jak na procházku. Mezitím Catherine dávno už někam odešla a zapomněla na to, že volá na psa. Chudák Daisy. Počkej. Tak ještě jednou, Catherine, jo? Proč čeká? Ježíš, Catherine, pojď sem. No jo, máme jí hlasitou, no. Tak pojď ti pochválit, že za tebou přišlo, tak. Clumsy, Elvanza, Chelner, Gunganej. Ježíš, to je skvělý, jak se i podíval na holčičku. Jak čučí to zlatíčko. Hladit, pojď pořádně hladit. Oh, Sharva. Yeah. Oh, Sharnu for bay. Ještě něco poznat. Siminka Catherine se právě zkamarádila s mazlíčkem Daisy. Je to na tom zadku, to je fakt dobrý. Já už tě mám ráda. Pojď jí krtáčovat. Jo. To je super. Pojď s ním mluvit. Babarani Zimze, Bayumi, Jaspa Xin, Golarga Finosa. A malá jí taky může něco dělat. Žvatlat, hladit. Vedle, jenom koukněte, všimněte si schválně Eleny, která tam bojuje s kuchyní. Dobře, Catherine, já si myslím, že už si to Daisy dost vysvětlila a že je na čase udělat něco jiného. Obejmout. Pojď jí obejmout. Nebo ta malá sem teď běží. Jako já nejsem příznivců dětí u psů, ale tady bych se asi nemusela bát, jo. Siminka Lily se právě s kamarádila s mazlíčkem Daisy. Ježišmarja, to je rostomiloučký. Pojďte se s ním všichni zkamarádit, jo? Hladit všichni, kolik, oh, jo, oni nespějí, že jo, oni mají spát děti, proto je to taková darybačina. A malé je smutný, protože má hlad, ježiš do prčic. Takhle jako, mít psa je skvělý, ale nesmí nám umřít hladem děti, jo. Takže, uvařit gurmánský jídlo, dýňová polívka, hele, ta je skvělá, tu jsem taky teď dělala. Dej si pohladit pejska, bude to lepší. Nepadej, nepadej zlato. A kde je nějaký to jídlo? Co to udělala ta Elena? Když ona tam si furt zápolí. Zmí kluka se taky zkamarádil už s Daisy. Ježiš, ty máš žízeň? Pozveme k trávení na pozemek tady někoho. Teď už by to snad mělo být. To i za Catherine, i za Stefana. Já doufám, že někdo přijde. Aha, jeden spí, druhý spí. Aha, tak ještě prosím, sakryš, sakryš. Co pejsek dělá? Je, ona řádí. No, dobrý. Ježiš, to je bomba, ale. To je strašně hezký. Co tam hrabe? My musíme koupit nějaký věci taky, že jo? No jasně. Dobře, tak rychlý seznámení máme za sebou. Stefan se právě stal dobrým kamarádem s Míkauka. Lukas brečí, protože evidentně nedostal najíst. Ježiši Maria, dejte už těm dětem někdo najíst. Pejsek do toho brečí. Dát najíst inventáře. Aha, oni jedí takovýhle věci. Cože, z inventáře? Já to nevím ani s těma dětma, když jsme se do toho pořídili pejska, to je zoufalý. Lukas má pořádný hlad, já vím, pojď, dejme mu najíst, pojď, vzít si porci pro... Ha,
Dobře, tak a Catherine udělá to samý, vzít si porci pro a dá ji někomu jinému. A Damon udělá taky tohle a dá vzít si porci pro. Tak a teď jsem na to přišla, tak trochu potřebuju ty stoličky. Klasická vysoká židle od dětských výtvorů. Tak, takováhle krásná barevná, jedna, druhou dáme do žlutá a poslední dáme pěkně klučičí, takhle ostrou. Tak, a když už jsme tady, tak se koukneme, co je tady pro pejsky a kočičky. Jo, fakt, jo, to je super. Hele, koukejte tady na to, tady podávač krmiva na programovaný kámoš. Krmení ve všech nejmilejších tady chceme říct mazlíčkům, nikdy nebylo snažší. Stačí jen podavač někam postavit a to je celé. Rozhodně ho ale nenechávejte v přítomnosti nenažraných mazlíčků, jinak neručíme za možné boupilaté následky. Mně se tohle líbí. Je, když je to holka tak růžovej, hele, počkej. Kde bude mít takhle jako ten svůj... Tady, hele, tady je super takhle místo. Tady by to mohla mít baštu a na čem bude spinkat. Ježiš, takových věcí, hraček a věcí blbostí a tak. Tak to si pak dáme na zahradu, všechno možný. Pískací, pískotron. No tak z toho se zblázníme, to chci rovnou. Tady dostane pískacího pískotrona. Co tohle, venkovní mazlíčkovské úložiště. To super. Nábytek mazlíčkovský, to je pro kočičky tohleto většinou. Kočičí škrabadlo, kočky nepoznají, že to není nábytek. Oho, kočičí stromové obydlí a mě spíš zajímá něco pro pejsky. Mazlíčkovský pelíšek, hezké sny. Zvětšený zvířecí pelíček. No, to by mohlo být pro našeho pejska. Tak pojďme taky do nějaký... Jo, to je dobrá barva. A máme. A máme úplně nejzákladnější, co můžeme mít. Zbytek koupíme třeba příště. A tak to je úplně super. A co tady ještě? Ostatní. Hafus nibleniamus. Hafus je schválený veterináři a vyrobený z místních zdrojů. Jedná se o dokonalou kombinaci chuť a zdraví vyrobenou s pomocí našeho úplně nového receptu blablabla. Takže to je jako žrádlo pro psy. Jakože to můžeme mít takhle jako tady. A nechceme si kupovat bordílek, že ne? Hele, hromádka vítězků, mohl spát na novinách, mohla. Já můžeme mít rohošku. Já jsem tratila 15 milionů za rohošku, takovou blbinu. A tady už jsou pak do veteriny. Léčivý medicinátor doktora Magiho. Tak to je ukrutný. Tak to už ještě potom projdem, až si budeme dělat veterinu. Tak, jak jsou na tom všichni? Ježišmarja, malá, no to je strašný. Vyčerpání, kritický nedostatek energie, hladová. O hravých mazlících. Mazlíček Daisy je hravý mazlíček, ti mají rádi hračky a chtějí si se vším hrát. No, my se přes ty praštěný děti teď nemůžeme soustředit pořádně ani na pejska. Tak já myslím, že Daisy ta je úplně v pohodě. No s těma batolatama to je hrozný. Poslat samotného Damona, ale jak je na tom? No jo, tak Damon může jít do práce, akorát má teda žízeň, no, tak bude asi protivnej. Kdo další jde do práce? Za dva dny jdeš Catherine a Elena za 51 minut. Co se Eleny týče, abych si teď vzala dovolenou, aby se postarala o ty děti. Dokonce vzít si rodičovskou dovolenou. Tak jo, jdeme na to, já si myslím, že je čas přesně pro tuhle tu dovolenou. Nejhůř se má malá, ta je naštvaná a je unavená. Takže koupíme postýlky. O můj bože! My nemáme postýlky, protože nám vyrostly, že jo? Ježiš, chudák, on už spinká tamhle. Mně to vůbec nedošlo. Tak já myslím, že tyhle postýlky tady můžeme úplně bez problémů prodat a koupit se potřebujeme úplně nový postýlky. Je, tady ta je krásná pro batolata. Ty chci. Jedno tady a jedno bude modrý. Zatím to budete mít takhle, protože mi tady překáží ta skvrna praštěná. Tady mám potom knihovničku, tady budete mít takovýhle jeden noční stolek. Tak a určitě by to chtěla nějaký hračka, je to máte taky trochu pěkný tady. Kočičku? Tady nějaký kostky? Jo, rozhodně si myslím, že další věc, která by tu neměla chybět, je nočník. Co si o to myslíte? A super, nemusí mít každý svůj, ne? Já myslím, že takhle dva nočníky budou úplně dobrý. Na takovej první nástřel pokojičku myslím dobrý. Pokojičku jako takovýmu se budeme věnovat ještě později. Pojď spát. Lily, spát. A malá Lucy, taky spát. Tak, jinak. Lucy, to je poslední věc, která jí chybí. Lily v podstatě taky. Může spinkat konečně. Co se mu nezdálo? Ztratí vědomí. No, jako já myslím, že už to bude jedině dobrý. Tak, nemám pejska. No ty jsi ale darebačka. Ona smí na sedačku, to fakt. To jsem nevěděla. No povedz se nám pejsek. Stefan jde do práce, jak je na tom, poslat samotného? No je to bomba, všichni spinkaj. Ale ona se někde baví.
Tak Elčo, pojď se postarat o pejska. Pojď ho poznat. Doplníme jídlo. Skvělý. Mají se rádi holky. Ježiš, ona chce čurat. Aha. Tak, doplnili jsme ti jídlo, takže to je dobrý. A teď je vymenšíme. Hladě dát Pavel vykonat potřebu venku. Tak jo, tak to pojď udělat. Dobrý jo. Jak odchází hrdě. Na fouknutě. K tomu byly ty noviny, co? Aha, tak to pojď mi přijít a já jdu koupit ještě ty noviny. To je strašně moc věcí, na který člověk jako si musí tak přijít, no. Tyjo, tak tohle bych vydržela hrát jako neskutečně dlouho, ale už to pojďme zastavit, musíme to někde rozseknout a na další díl se můžete těšit zase brzo. Myslím si, že jsme si toho prošli dost. Docela nám to komplikujou teďkon si batolata, který jsou pro mě taky dost nový. Budu ráda za všechny možné vaše komentáře, tipy, rady, názory. A připomínám, určitě mi dejte odběr, pokud mě ještě nesledujete, ať o nic nepřijdete, a když si zaškrtnete dostávání upozornění, tak už nepřijdete určitě o nic. Taky mě sledujte na sociálních sítích, kde se dozvíte všelijaký novinky, fotky a zajímavosti. Já vám děkuju za vaši pozornost, těším se na vás u dalšího dílu, který tentokrát vyjde fakt brzo. A mějte se krásně. Ahoj!